Hlavním partnerem Victory Show je web chlastamdoma.cz. Dalšími partnery jsou Selfie Market, výtvarně zábavná interaktivní expozice na Václavském náměstí 11 a počítačová společnost Mikenopa, přední dodavatel audiovizuálních a IT služeb nejen na českém trhu. Mediálními partnery jsou Radio Color a Radio Hey. Michael, Victory Show. Hezký, dobrý, příjemný silvestrovský večer všem lidem dobrého zkusu. Říkal jsem zkusu, tak se omlouvám, myslel jsem hnusu. Vítám vás všechny v dalším pokračování naší báječné Victory Show, která měla letošní rok velmi úspěšný, ať už je ta jarní nebo ta podzimní série. A vy víte, že já, pan inženýr, docent doktor Václav Štouravec, se tady měl párkrát i docela slušné vystoupení a měl jsem takové speciální otázky na hvězdné hosty. A dneska to na silvestrovský večírek trošku zvopákneme. Když tedy dovolíte, víte, že jsem to tady dokázal slušně rozjet. A koho byste si asi tak mysleli, že si pozvu k tomu dnešnímu výslechu Štouravému, že? Tak bude to samozřejmě autor a hlava pomazaná, člověk, který to tady celou dobu řídil, a to bude sám vrtulník Michael V. Ovšem pozor, dámy a pánové, já to na to dneska tady nebudu úplně sám. Ale pozval jsem si člověka ještě trošku bližšího, než je vrtulník Michael V. A to je moje vlastní žena. Je to zvláštní, že s tím člověkem už 25 let sdílíme jedno a jediné lože a máme v podstatě asi 8 nebo 9 dětí, teď si to úplně nepamatuju, takže dovolte a potleskem prosím přivítejte tady moji kolegyni, manželku paní Štouravcovou. Máme 9 dětí, ale 8 spolu, prosím tě. Dobrý den, milí přátelé, já myslím, že už je opravdu nejvyšší čas, abychom s tímto naším programem něco prostě udělali, že? A proto jsem tady dnes já. Myslím, že je největší čas prostě takzvaně ukončit něco starého, ocitnout se na prahu něčeho nového, takže jsem tady já, vaše domina, a na mě se můžete opravdu spolehnout. Dobře, ty kurvo, seš můj miláček, samozřejmě. A jelikož tady máme ve Victory Show novou krev a mlíko, tak já převezmu otěže, ano, souhlasíš? Co mám dělat? Krev a mlíko už dávno nemá, že? Michael, vás se říká, že máte ohromně velké ego, ale prý vám stačí poměrně malý prezervativ. To je true? Samozřejmě, a já jsem vám ten prezervativ přinesl ukázat. Je plný. Co si o to jako slibujete? Vzrušuje mě, když pode mnou praskají. Aha. A mohu se zeptat, kdy jste přišel o panictví? Bylo to, myslím, ve 12 letech na průlesce v Hostivaři. Výborně, jak se jmenovala? Jmenovala se Kadel. To je teda skvělý. Michael, Victory Show. Dámy a pánové, vítejte ve Victory Show, kde to na Silvestra vedu já, vaše paní Domina. A kde je mým, pardon, teda naším hostem, tady s manželem, Štouravcem, vrtulník Michael V. Skvělý den na vaši FM. Otázky Václava Štouravce se vyznačují s tou otevřeností, upřímností a přímým táhem na bláno. A promiňte, na bránu. Já si prostě tady ty dva sexy pojmy stále pletu. Pardon, mohl bych něco taky říct? Ne, ty mi koukej podepsat ty rozhodový papíry, nebo si ho nech zvětšit, prosím tě. Takže, Michael, můžu vám tak říkat? Proč jste se rozhodl dělat rapera a DJ? No, abych mohl samozřejmě opíchat co nejvíc olej. To je jasný. No, výborně, daří se vám to? Pochopitelně, jak jinak, jako dělám to skoro denně a prostě pořád si nemůžu pomoct. A neměla bych i třeba já u vás šanci, samozřejmě, až se tady ten debil vybourá v autě? No, pochopitelně, ale musíte počítat s tím, že moje ženy si musí zvyknout, že občas píchají i s jinými muži nebo i ze zvířaty. Výborně, čekám na to celá léta, konečně. Líbí se mi, jak jste opravdu moderní, takže vám můžeme zahrát? Ano, budu to Two Life Crew, jestli máte na programu, jo? Je to možný? Super, díky. Jdeme na to. Michael, Victory Show.
Dobrý den, dámy a pánové, vítejte v otázkách Václava Šťouravce. Dnes pořad moderuje moje žena Domina Šťouravcová, jak jinak, a naším dnešním hostem je... Drž hubu, já to tady vedu, ne? Takže, no co čumíš? Majkový. Dneska tady máme vrtulníka Majklavý a vy diváci, vrtulní s ním Michael. Je tady, drž hubu. S ním je to opravdu řehole. My jsme spolu 25 let, rozumíte, no. Vyšťourali jsme spolu 8 dětí a on už se teďka maximálně tak šťourá akorát v nose. No jistě, kdybych věděla, že jsi homosexuál, tak bych si tě nikdy nebrala a nebrala s tebou hlavně tolik dětí. Tak. No, promiňte, ale já tohle to už nesnesu, víte? Zlobte se, já potřebuji nějaký prášky nebo co, teď já jsem dostal Pulitzera a byl jsem dvakrát nominován na cenu Thálie, já tohle to nemám zapotřebí. Michael, neznáte někoho jako nějakýho náhybnýho vraha? Pardon, mohu, já tohle to dělám jako vedlejšák, jo, takže klidně stačí říct, o koho půjde, mají takovoní, jo. A mělo by to vypadat jako nehoda, jo. No tak mi zahrajete ještě jako písničku mi zahrajete a pak se domluvíme, jo. To bude vyloženě na vaše přání, pro vás, jistě, když tohle to uděláte. Michael, Victory Show. Tak dámy a pánovi, je to konečně tady můj prostor, mých 15 minut slávy, respektive můj šťůravý výslech. 10 otázek a 10 odpovědí, tedy ve stylu vadí, nevadí, ano či ne, velmi stroze. A ty otázky jsou velmi nabubřelé, velmi přímočaré, husté, nekompromisní. No dobře, ty blbče, dneska jsem tady já, takže dneska se budu ptát já, ano? Nemáte kindlíček, abych si chtěl... No tak jeď, vole. Takže, Michael, jste připravený? Jo. Tak jedeme. Otázka číslo 1. Byl jste v mládí zneužíván? Ano. Byl jste někdy v zadku cizí prst? Ano. Spal jste někdy s Gregor Brzo bohatou? Ne. Spal jste někdy s Gregor Brzo bohatým? Ne. Můžu dát fant? Ne. Je někdo v jaru, koho nemusíte? Ano. Nemáte vysokou školu, protože jste línej? Samozřejmě. Vysíláte někdy své pořady zadarmo? Skoro celou dobu. Vypijete denně flašku vodky? Ne. Vypijete denně 3 flašky vodky? Ano. Poslal byste i dnes někoho klidně do plynu? S radostí. Koho máte na světě nejraději? Sebe. Teda svoji rodinu, pardon. To je bezvadný. Děkujeme moc krát. To se ti fakt povedlo. Michael, Victory Show. To nám to letí, to nám to sviští. Veďte, vážní milí přátelé, doufám, že se bavíte. Jistě po novém roce chystá Michael V, on nám to samozřejmě řekne ještě i rád sám. Tady ve Victory Show pokračování. A co se týče budoucnosti nás dvou, tady manželů šťouravých, šťouravců, tak uvidíme, třeba nám pošlete váš hlas a příště můžeme být třeba těmi lídry právě my, nebo moje žena Domina. Zavři hubu, tobě nikdo nic nepošle. Prosím vás, základní v životě je hodně důležitý mít jako svůj vzor. Potom to můžete někam dotáhnout, jo? Když budete mít takový vzor jako můj manžel, jo, tak ten má třeba za vzor toho spartakiádního vraha, toho všichni dobře znáte, že jo, tak dopadnete jako on, že? A nebo můžete mít vzor třeba jako já, to byla ta slavná nejen politička, Čičolína, a podívejte, kam já jsem to dotáhla. Akorát, že ona měla kozy. No, Michaela. Já to věděl. Teď by mě zajímalo, vy jste nějaký vzor měl nebo máte? No, tak když mi bylo asi 12 let, tak to byl skotský internacionál, fotbalista Liverpoolu, Kenny Dalglish, který dával góly všim možným, kolenama, rukama, na nohama, hlavou, tohle vynikající. Pak asi v 17 to byl DJ Radio Luxemburg, Mike Hollis, to byla strašná jízda. Ve 45 letech to byl Leoš Mareš. No a potom mi konečně došlo, že bych měl začít takzvaně od píky, že ano, což je neobyčejné. A mým hlavním vzorem je Ježíš a Jan Hus, kteří zemřeli za pravdu. Rozluč se s Michaelem. Děkujeme moc krát. Bylo to vyčerpávající. Nazdar, bylo to super. Ale vyčerpávající. Tak moc děkujeme a ještě jednu písničku tady pro Michaela, nějakou skladbu cti.
Prosím, ty se ještě chvilku necháš dole ožužlávat tím kaprem, já se s tebou opravdu rozvedu. Okej. Okay. Michael. Victory Show. Vážení a milí přátelé, mockrát vám děkujeme za vaše sledování. Ne, že bychom snad chtěli natahovat zbytečně čas. Ne. Ale chtěli jsme vám v klidu, abyste měli čas přemýšlet, vám popřát vše nejlepší do nového roku. Přeju vám hodně pevného nářadí. Tak čau. Michael. Victory Show. Hlavním partnerem Victory Show je web chlastamdoma.cz. Dalšími partnery jsou Selfie Market, výtvarně zábavná interaktivní expozice na Václavském náměstí 11 a počítačová společnost Mikenopa, přední dodavatel audiovizuálních a IT služeb nejen na českém trhu. Mediálními partnery jsou Radio Color a Radio Hey.